Hezký den, vážení přátelé. Vítám vás u 8. dílu nového vzdělávacího programu s názvem Resurgimento Challenge, který naleznete na www.životbezhranic.cz. V tomto 8. díle s názvem Jak přijmout změny a zbavit se strachu ze změn najdete 11 bodů, jak se změn přestat bát. Víte, jsou lidé, kteří změny vítají, protože očekávají, že změna sebou přinese mnoho dobrého, že je to počátek něčeho nového, lepšího, krásnějšího. Jsou jiní, kteří se změn obávají. Mají změny spojeny s něčím špatným, protože si představují, že v okamžiku změny končí něco dobrého a teď už bude jen hůře. Popravdě, na vás závisí a záleží to, do jaké skupiny se rozhodnete zařadit. A to, kam se zařadíte, také do jisté míry ovlivní váš postoj, náladu a dobré pocity, kdykoliv změny do vašeho života přichází. Nebo kdykoliv bude potřeba, abyste je vyvolali. Budete-li změny vnímat a očekávat jako posledně něčeho lepšího, co do vašeho života přichází, vaše podvědomí se začne soustředit a vyhledávat jakékoliv pozitivní známky, které se změnou souvisí, a tam bude zaměřovat vaši pozornost. Změna se tak pro vás stane obrovskou příležitostí k posunům, k růstu, k novému a krásnějšímu a bude méně bolestivou, méně náročnou a méně hrůzu nahánějící. Budete-li změny vnímat jako počátek katastrofy, pak se vaše podvědomí začne soustředit na všechny negativní známky a projevy, které sebou změna přináší. A tato negativa svou intenzitou zastíní jakákoliv pozitiva. Zbude vám jen opravdu špatný pocit a možná dokonce jen oči pro pláč. Jakmile tedy kliknete na link níže pod tímto videem, dozvíte se 11 způsobů, které vám pomohou stát se flexibilnější osobou a mít menší strach ze změn, či se jej úplně zbavit. Nečekejte tedy již na nic a běžte si přečíst plné znění celého 8. dílu. Přeji vám hezký den.